sa za Šivrejka a dneska tady je Šivrejko z Minecraftu, dneska tady jsem Martin. Ahoj. Jak si už všiml, dneska to bude šílený, protože máme na sobě takovýhle krásný včelí obleky z filmu, jak to je, B-movie, já si vždycky říkám, že to nějak překládali do češtiny, ale nepřekládali podle mě. No, nicméně, jde o to, že bychom tady teda přidali do 1.15 nový verze, přidali včelky, no a jsou takovýhle zajímavý prostě nový mapy ohledně včel a podobně, takže zhruba v této mapy Hivemind, kterou si dneska zahrajeme, už jsou momentálně udělaný 3 díly. Takže pokud se vám bude veliko líbit, tak chcete další pokračování z těch včelek šílených s Martinem, tak hoďte like, když to bude 1000 lajků, natočíme pokračování i z dalšího dílu. Ale jdeme na to, mělo by to být nějaký jako takový trošičku puzzle. Dobrý, tak dobrý. To už bude velký puzzle už začátek. A mělo by, možná by to mělo být i něco jako s parkourem, takže doufám, že umíš parkour. Hele, parkour umím náhodou, ale nice. Jestli to bude nějaký trošku těžší, tak jsem v háji, počkej. No uvidíme, hele, je to teda pro dva hráče, jenom, což je celkem hele, fakt, že... Hele, mají tady skutečný informace, render distance 8 plus chunku, sounds particles optional, hotel Trivago. Trivago, taková ta klasická reklama, no nicméně jdeme to, počkej, actual honeycomb? My honeycomb, aha, on bude mít jinou textu, ale nevadí. A tady máme Open your MC safe for log... What the fuck? Kde se to zapíná? Jo, tohle to možná budou resource packy, ale ty už máme zapnutý. No právě, já si říkám, že kde se to zapíná? Dupers, no more less. What the fuck? Tady, za dva si. Já jsem si kámo nevšimnul vůbec? Toho jsem si třeba vůbec nevšimnul. Jo, wait. Já vypnu s tím, protože mi tady furt vycházejí notifikace. Bože. Yes, už jsme konečně v úlu. Jsou tady! Počkej. Kau ty zvuky. To je top. Akát, nevím co bude být, že... Iron pláty turn off bridges of their color. Gold pláty, turn on bridges of their color. Počkej. Ups. Co jsi tolpal? Zkus to teď, no, běž. Přeskoč tam a teď to vypnu, jo. No. Tak teď si to zaplni. OK. A můžeme pokračovat dál. A ty mi to vypneš. Jasný. OK, teď to bude takový menší jako tutoriálek. Máme tady level 1. Nechci nic říkat, ale začíná je trošičku triggerovat ten zvuk těch včel, jak tady neustále kolem mě lítaj. Protože takový trošičku nechutnej zvuk, co si budem. Jako, to asi ono, sakra, co je tohleto. Jako malinko, no, je to trošičku jakože puzzlík teďko už momentálně, jak to teda tak vypadá. A momentálně musíme prostě pokračovat prostě přes různý levely a musíme se vždycky dostat dál. Podle mě tamhle diamantový ten plat a možná se na ten diamantový musíme dostat nějak, anebo... Prostě chápeme se, no prostě musíme spolupracovat a jo, Martin tady třeba teďko furt něco spavnuje a vypíná to. Jo, hej, počkej, ujde to, ten červený, jo. Yes, počkej, čelo vypadni. OK, já se dostanu sem a jsem nahoře. Mám tady modrej, kam jde modrej? Počkej. Hele, modrej je u mě. Počkej. Já jsem ho tam zapnu. Tak červený. No, já teďko mu tady sem nemůžu. Jo, takže když půjdeme sem. A tady se zapne zelený. A teď nám tady zpřístupní cestu tady. Jo, počkej, vej, tak já tam tady zase vlezu. A vlezu sem, no, počkej, hop. A červený potřebuji ještě. Jo. Zkus tam dojít. No. A teďko zelený potřebuji vypnout. Když to Martin jenom pobíhá všude. Okej. Okay. No a já jsem úplně nahoře a mám tady zlatý žlutej. A to teda vůbec třeba nevím, kde teda ta je. Vidíš ho někde? Moment. Jo, ten je tady. Jo, a co tam je u toho? Zelený na vypnutí. Zelený na vypnutí? Počkej, já si zapnu ten zelený. No. Já tady teda musím teda jako počkat, jo, protože
já tady mám jakoby obě dvě žlutý, takže už to vidím, že na chvilku bych se odsud nedostal. No, už bych se sem spíš nedostal. Zapni mi žlutou. Vypni teda. Vypni, okej. Okay. A... Yes! Ale? Něco tady vidím, něco odemklo, hej. Ty jsi dostal teda tam, jo? Už máme vchod. Nice. Máme to. Yes! Level 2! Jsou v podstatě jaký puzzle v úlu, hej. Přesně tak. Takže... Co je tady to? Něco jsem stisknul. To. Já tady musím teda... Hej, já tady musím zůstat, protože... Já tady když odejdu, tak tu modrou vypnu. A kat, nevím, jako jestli... Jestli mám odejít už odsud nebo ne? Já když, teď nevím. Ne, počkej, ty jsi mi to tady odemknul, tu žlutou, nice. Dobrý, takže já jsem venku. Co teď? Tak, já si můžu udělat tohleto, ale jelikož teď jsem si vypl... Jo, běž tam dolů. Běž tam dolů k tý červený. K červený? A to je tady kde? Ne, nahoru. Prostě do těch schodech. Jo, tady, tu chceš tady... červenou. Vypnout. Jo, to je tamhle, okej. Okay. Nice. Zapni. Ty vole. Já jdu taky zpátky, no. Okej. Okay. Červená. Tak. A co teď? Tím nějak vypnout žlutou, jestli to půjde, počkej. Žlutá. No, já nevím, kde je žlutá. Počkej, tady ještě je červená. Tady je ta žlutá. Potřebuji vypnout žlutou. Kam se dostanu? Já jako tady mám jenom modrou, já třeba ani nevím, kde se zapla žlutá, jo, o to jde. Ta se zapla tam vedle ty červený. Tady se zapla. Dámhle vzadu je ta žlutá na vypnutí. Sákra, no ale jak se k ní dostat? Čkej. Jo, tady to možná bude zezadu. Takhle. Já nevím, asi. No tady tu já tam nevyskočím. Počkej, tak zkus druhou stranu. Nebo modrou mám vypnout? Co se tím... Ne, on to bude parkour. Možná. To je parkour? Martin musí na parkour udělat. Ale actually možná ano, takže počkej, musím se nějak... Zkus to. Já nevím, musím... jako... Já se tam moc dostat nemůžu, no. Však jasný. Počkej, tak já teda vypni červenou. Okej. Okay. Tak a vyměníme si to. Jo, říkaj, takže já mám jít na ten parkour. Ne, ty běž tam k těm červeným to, těm zeleným tlačítkům. Jo. Tak. Ty to musí zase obejít. To je hrozná to, taký naprd, že to musíš furt obcházet. Tak. No, jsem tady. Tak, jo, teď tady žlutá. No. Zelenou nevypínej. Tak, teď vypni zelenou. Vypni zelenou, okej. Okay. Zapni zelenou. Můžeš. Jo, takhle to máš, jasný. Teď já tam můžu teda jít na to a zapnout to. Paráda. Odemknul se nám diamant a můžeme jít do dalšího levelu. Přesně tak. Jste zajímavý tohoto. Jak se to vypne a nice. Level 3. Ani nevím, kolik to má v podstatě ve finále levelu. To bych se maximálně musel podívat, ale na to já jsem hrozně líná svině. Takže se radši koukat nebudu, hej. OK. Počkej. Tím to vypneš. Ale vypneš tím a... Aha, okej, okay, co? Že tím automaticky vypneš úplně všechno, tam to červený, no. Tak, to je dost divný. Pojď sem. Co? Chci něco zkusit. No. Tak, nevypínej to. Běž tam a drž šipku ro... Myslím, no, jako počkej, shift a jako na... Zkus ne, to. Já... No. A teď to zapni. Počkej, a teď jo. Zkuste, já myslím, že asi takhle bude fungovat, protože máme asi stejný nápad. Yes! Akorát problém. Jako, potřebuji, abys to vypnul. Ještě tak to vypnul. Počkej, tak skákej furt. Jo, jo. Dozadu. Jo! Och, cávka. A já teď problém, potřebuji žlutou. Ne, červenou, dej zase znova červenou. Zase znova červenou.
To je hnusný, jak je to prostě fakt musíte obcházet furt takhle neustále. Dobrý, jsem tady. A teď můžu tu červenou zapínat já. A nebo můžu zapnout modrou. Jo. Martin tam jak si leží. Jsi je stlačil. Okay, takže počkej, takže teď se můžu dostat k tobě teoreticky. Jo, a já tady můžu už vypínat červenou, takže zase uděláme to samý. Takže běž tam teďko zase shiftovat. Já ti tohoto vypnu. Ne, počkej, já se nemůžu dostat do háje. Tak počkej, tak to já teda se nemůžu dostat takhle zpátky. No. Martine, tohle nevypadá moc dobře, tady je zelená. Tak počkej, tak já ti tu červenou se vypnu. Teda zapnu. Spíš, no já, mě jde spíš o to, aby ty jsi se dostal ke mně nějak. Ale já vůbec jako nevím jak. A to je dost na prd. Do háje. A ty mi tu červenou můžeš zapnout. Já ti můžu vypnout, tamhle. A zapnout nemůžeš. Ne, to je tamhle, nebo, wait, co je tady? Tady je jaká ta zelená. Zelená zapnout a zelená vypnout tady mám momentálně. Nebo počkej, já se ještě tady máš červený zapnutí. Kde? Tady. A, oh shit. A proč jsi spadl? Já nevím. Já to chtěl přeskočit a podělal jsem to. Fajn, Martě, běž teďko ty. Běž okay. Ty. Já ti tohoto vypnu. Ne, do háje. To jsem musel oběhnout. Boha můj, toto je úplně... trýznění. Tak. Fakt děkuju. Ne! Tohle bylo špatný. Věř tomu. Teď to vypni, ano. Tak běž tam. Tak, dostaň se tam. Tak a teď bych potřeboval... vypnout. A dostaň se stejně ten černý tady ke mně. Jo, počkej. Tak jenom... Nebo já to zapnu, počkej, já to ještě zapnu znova. Ty tam můžeš doma přeskočit a je to jednodušší. No. Tak. A teď to vypni. Tohle to. Ne! Ach jo. To je špatný tohleto, boha. Takže chceš vypnout červenou, jo? Vypni. No. Počkej, tam je zapínání? Ano, je to zapínání. Takže si ji vypni. Dobře. Já ti ji zapnu. Proč jsem byl tak slepej? Tak, no. Teď to můžeš skočit takhle. Jo, počkej. Tam je vypínání a teď přemýšlím, jak to uděláme. Protože já ti ji takhle vypnu. Yes. No. Já tam neskočím, to tam nedoskočím, hej. Do háje. Nejde nějaký další? Nevypadá to na to. To fakt jako nedoskočím, hej. Ne, to nedám. Vždycky, když chci skočit, tak už padám dolů. Z těch podělaných schodů. Ty kráso, no. Bude to nějak... A žlutá něco, není? Koukni se nahoru. Nebo někde, nejde někde jo, nějaká počkej, žlutá. Počkej. Právě, že žlutá modrá. Stačí tě na to jenom vyskočím nahoru a jdu dál? Modrá... Co tam je nahoře? Asi jsem našel žlutou, ale to je tady někde v... nahoře? Hej, vůbec právě nevím. Co si zapnu? Zelená, viď? Zelená? Jo. Jestli to mi... Jo, to mi možná pomůže. Dvá je. Tak jestli nepomůže. Sakra. Tohle je hodně špatný. Ty krásno, jako reálně nevím prostě. A tady fakt na tohleto nevyskočím. Tak dobrý parku, jestli to fakt nejsem a myslím si, že to ani nejde. Asi těžko. To jak tohleto udělat?
Maximálně Martine mě napadlo tam po té nahoře modrý, ale to tam, to těžko. To těžko jako asi. Jako tady po té modrý, tady ta právě že je zábrana. Přes kterou se musí dostat. Hmm. No tak jestli to je zábrana, nemám ti tam... No to znamená, to nezničím, no. Ty kráso, proč? Proč je to takhle blbě dělaný? A nebo víš co, běž tam nahoru. Přeskoč si tam. No, ale... Já si to vypnu. Ty chci zkusit znova? Ne, já si to zkusím přeskočit. Jo takhle, ty chceš dělat parkour tady, jo? Já chci dělat parkour. To už to totálně vidím, jak to tady já to podělám celý. No podělám, jak prostě Martin řekne, no. No vidíš, je to jednoduchý. A nebo? Zkusil jsem aspoň tohle. Ani to nejde. Počkej, já se musím odrazit na to poslední pixelu. A nějak nabrat... A nebo tak no. Počkej. Tohle je prostě divný. Yes! Martine, dostal jsem se sem. Tak. Já ti věřím, že to dáš. Já ti věřím, já jsem to tam dal. Jo, počkej. Ne. Co zase říkám? Co? Já... Ty to... Jak jsi to přeskočil, když... Já to nepřeskočil. Divný? No tak zkus to, no. Běž tam, musíš to dát, Martine, já ti budu věřit. Ale vole, ty mi to musíš zapnout. Daj zlu, kurňa, běž tam, tak běž. Yes, jsem tam. Jdem na to, dobrý, můžeme pokračovat konečně dál. Tak, co máme dělat tady? Tady máme teda zelenou, kterou si můžeme zapnout, anebo vypnout. Jo, počkej, voleně ty zelený. Jo, já potřebuji vypnout červenou, tak ji tam rovnou vypni. I když... Sakra. Asi jsme to neměli dělat rovnou teď. Protože... Jí momentálně potřebujeme na začátek. Tyhle ty jumpy prostě pro nás nejsou. Tohle to je docela taky jako divný. A nebo máme jít na tu... Počkej, možná máme jít tady na tu modrou. To mě nenapadlo, ale zase se odsud... No to háje. Tady mám modrou, že jo, takže my se tam nedostanem. Maximálně to by to tam můžu vypnout. Modrou, čuč. Vypnul jsem ti modrou a ty si můžeš dostat tam nahoru, co? Jasný, ale teď nemůžu nic dělat. A co tam je? Je tady nic ani extra, jako spíš je tady cesta vlastně k tomu, k... No počkej, já ti můžu jít s tou červenou udělat, já jsem teďko tady dole, já jsem spadnul, protože já jsem neměl prostor jako kam jinam jít, takže to ti vypnu. Můžeš jít tam nahoru. No a co je tam, teď ti zapnu zase červenou, když teď spadnu. Teď zase červenou. Boha můj, toto je tady. No. A ty se dostaneš tamhle nahoru, okej. Okay. A tady je zlatý. Nice. Kurně, že mi Dave vyskakuje, že Wargaming aktualizace. Sorry. No, a tím pádem ty zase asi musíš jít podle mě sem. Tamhle už se jakoby přesto v podstatě jako dostaneme nahoru, takže už to můžeme furt přeskakovat nahoru. Jenom je to teďko teda, já si to vypnu, ty to zapni. A je dobrý, že teďko přes... Hej, a ten zlatý tu nejde, jsi to nezapnul? Co? Tam byl diamantovej. A ty jsi řekl zlatej. Já jsem neřekl zlatej. Nebo možná řekl, takže počkej. Počkej, kde je vůbec ten zlatej? Tady je já taky zlatý. Jako nevím, ale hlavně kde je diamantovej mi řekni.
No diamantový je tamhle, tak tam jsem šel. Jako na, ne, myslím jako, aby jsme tam šli dovnitř, víš, takhle myslím, tam nahoře? Počkej, pod... neříkej mi, že to je tam nahoře. WTF? Proč mi ten level připadá furt čím dál tím těžší a těžší, že já se v něm vůbec nevyznám. Počkej, a kde je vůbec na zapnutí žlutý, jo? No, no právě! No bude tady... Jako, nevím. Já si myslím, že půjde dáme někde nahoře, nebo já nevím, ale... Prostě vet... Já nevím prostě ani kde to je. A navíc koukám, že to video už je tak dlouhý, že už by to úplně ideálně stačilo, protože nechci, aby to bylo 50-minutový video, lidi. To by nebylo moc jako dobrý, co si budem. Hele! Teď jenom to... V těch komentářích prostě to to neobíhá. Jako na Ferrari, já to vidím tak, že mu tady asi ukončíme, protože ty kráso, ten level je fakt nějaký divnej. Nevím vůbec jako co a jak dál pokračovat, ale hlavně mám už 30 minut, takže už nechci to dělat až delší. Pokud se vám video líbilo, chcete pokračování z těch včeliček, tak třeba pokud dáme pokud na to nějak přijdem, tak možná to dáme, ale uvidíme, když tak bychom pokračovali v jiný mapě, protože to ten druhý díl asi bude možná lepší, no uvidíme. To je jedno, pokud vám video líbilo, můžete hodit like a my se uvidíme příště nějaký další zase jinýho videa. Tak se mějte, čus. Ahoj.